Hezké odpoledne nebo podvečer. Já vás tady vítám v klubu Kino. Mé jméno je Tomáš Bobrovnický a zastupuji spolek Pure Music a Českou bluesovou asociaci a kromě toho jsem taky muzikant a před lety taky s naší kapelou jsme vyhráli Czech Blues Challenge, který se konal léta na Moravě a pak jsme se nějak rozhodli s Českou bluesovou asociací, že to zkusíme trošku přiblížit víc lidem k Praze, aby to bylo dostupné všem. A jsem rád, že jsme tady v takhle hojném počtu a doufám, že ještě nějak lidi přijdou a že si užijeme pořádnou dávku blues. Než pozvu na pódium kolegu, tak bych chtěl poděkovat všem, kteří podpořili tuhletu akci. V první řadě bych chtěl poděkovat Pavlovi Balženírovi, že mi pomohl tohleto všechno uspořádat. On je tady ten lokální guru, hudební guru, takže děkuji Pavle za pomoc. Taky děkuji klubu Kino za prostor a že to tady můžeme uspořádat, protože to je úžasný prostor. Já tady strašně rád hraju a chodím na koncerty, když je to možné. No a samozřejmě máme další partnery. Samozřejmě bez nějakých finančních příspěvků by to nešlo. Podpořilo nás město Černošice, takže moc krát děkujeme. A taky Ochranný svaz autorský OSA nás finančně podpořila. Takže děkujeme. A pak máme ještě takový další sponzory, vínařství Botur, tady věnovalo nějaký vína pro porotce a pro vítěze. Pak máme hudebniny Music Data, on nám tady věnoval pro vítěze poukazy na nákup. A pak tady pan majitel klubu, který má firmu Šibaš, je super obaly a pouzdra a kufry, tak nám věnoval vítězovi ještě tady obal na kytaru. Takže moc krát děkujeme všem, kteří přispěli, děkujeme vám. A teď bych přivítal na pódiu předsedu České bluesové asociace Valtra Bartoše. Dámy a pánové, já vás všechny zdravím. Děkuji Tomáši Bobrovnickému, že mě tady tak krásně uvedl. Já nebudu v porotě, ale budu moderátor, protože je lépe, když v porotě předseda nesedí a sedí tam jiní lidé. A já si dovolím vám představit porotu, která o tom bude dneska rozhodovat. Každý ročník České bluesové asociace byl vždycky spojen s tím, že porota byla mezinárodní. Jo, podle mého názoru Česko je moc malé, je to moc malý rybník a potřebujeme tam někoho zvenku, aby jsme zajistili takovou jako větší objektivitu. Takže porota bude mezinárodní. Já si dovolím všechny členy poroty. Jeden tady teď ještě chybí, ale toho představím, i když to nesedí, on za chvilku přiběhne. Takže předsedkyní poroty je paní Barbara Bloch z Německa a je to jinak paní, která organizuje Baltic Blues a je členkou Evropské bluesové unie. Takže ještě jednou předsedkyní poroty paní Barbara Bloch. Dalším, takže Němka. Tím pádem víme, že už jsme mezinárodní, jo? Ale budeme pokračovat dál i ze zámořského pohledu. Další, který tady momentálně ještě nesedí, ale bude tady za chvilku sedět, to je Gwyn Ashton, Austrálie, porotce, hudebník a skladatel. Zapleskejte mu, i když tady není. Tak, a aby jsme zase nebyli moc daleko, takže Pavel Blaženín, Česká republika, zástupce města Černošice a pořadatel kulturní akci. Tomu také zapleskejte. Sedí v porotě. A poslední zástupce České bluesové asociace, jak jsem říkal, předseda nemá být v porotě, takže v porotě za Českou bluesovou asociaci bude Tomáš Bobrovnický. Já myslím, že pomalu budeme začínat. Říkali jsme, že začínám v 5 hodin, ale já už budu mluvit o kapelách, které tady budou dneska. Takže do finále se probojovaly 4 kapely. Pavel Jartim and the Mystery Fireflies, to je první kapela. Druhá kapela je Band of Heysek. Třetí kapela je Mark Slide and 108. A čtvrtá kapela, nebo čtvrtý soutěžící je Ptašek a Bužma Blues and Gospel.
To budou 4 finalisté, kteří si to tady rozdají. Vítěz pak postupuje do příštího Blues Challenge evropského, ten bude příští roce se konat v Katovicích v Polsku. Takže